Díky za skoro 400 views u minulého videa XD. GDM style, bra. Je to běží v pohodě, nevím jak by to běželo na slovem PC, ale bere mi to tak 0,1, bere mi to 0,1 bere mi to 0,1% na procesoru a 25 megabitů na ramky, ok? No ty máš volat, no ty už teďkom chodíš s tím prodavačem, s nějakým prodavačem z Teska, že jo, co se na tebe usmívá. My už spolu nejsme, že jo? My už si tam zavoláme ohledně těch rozhodových papírů a zavoláme si ještě po streamu, já se teda zeptám mámy, jestli by byla ochotná se nám postarat o dítě. A tím to jako hasne, že jo? Tím to jako, máme jenom jedno, no. Nemáme dvě. Tak o tom druhém nevím teda, no. No a pak už si nemáme co říct, že jo? To už je konec prostě, no, GG, no. Škoda, no, já jsem si myslel, že to teda jako nějak vydrží tady ten vztah, ale prostě ne, no. Klasika, no. V pohodě, no. A mě trénink nepomáhá. Musí ti pomáhat trénink, co jiného by ti pomohlo než trénink? Lol. Víš jak, počkej chvilku ještě, počkej. Vidíš jak čupí? Já vím, co on čupí prostě minutu, drží jeden spot a kouká jeden úhel a nenapadne ho prostě se movenout někam jinam, jít někam jinam, že jo? On tady prostě bude ještě on tady bude do zítra, kámo. Můžu zabít, mě se hrozně chce. Může, zabij ho. Jak on by tady byl do zítra ještě, ty vole. Ty by tady jako... To WTF. Give them prayer hands, say what's up America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my